Zdušte všetci, zdraví vás, radost z Ostravy u čtvrtého dílu z naší hry Fantasy. V minulém díle jsme tvořili sestavu do 26. kola a v dnešním díle si se na ní hezky podíváme, všechno si řekneme co a jak a vytvoříme sestavu do 27. kola. A jak jsem říkal, tak si to 26. kolo zhodnotíme, máme ho přímo tady před námi. Jak můžete vidět, tak obrana hodně selhala společně s brankářem. Takže to bylo docela fail. Vidíte, že Kozáček získal pouze 2 body, protože propustil 2 góly. Kysela 1 bod, Procházka 1 a Marek pouze 2 bodíky. Takže obrana v tomhle kole opravdu selhala. Potom v záloze už je to o trošku veselější. Tam máme Steinera z 10 body. Zdá se mi, že dal góla a asistenci. Nebo dal jenom góla. Tady. Ano, góla. Ne, jenom, dal sice jenom góla, ale je to fajné. Potom tu máme jeho kolegu Rybalku, ten jenom nastoupil, prostě hrál a nic se nestalo. Frejlach mě hodně překvapil. 4,2, hodně levná záležitost, ale dal góla. Z toho jsme vyždímali opravdu maximum. Takže to je docela fajné. A Stočický ze 4 body, tam prostě to jen tak odehrál a fajné, dobré. V útoku Šimonek trošku nic nehrál zase opět, takže ho bude muset dát pryč. A Bakoš dal asistenci a dali jsme ho kapitánem, takže má dvojnásobek bodu, takže docela fajné. Mohl dát i góla, protože jsem se díval na přímý přenos a dal tyčku, což je hodně velká smůla, ale tak prostě tohle je fotbal, že jo. A potom tu máme Rabušice a ten myslím, že dal góla. Jo, dal určitě góla nebo asistenci, to je stejně jak jedno. Tak, už půjdeme na to 27. kolo a jak jsem říkal, tak bude muset vyměnit Šimunka, protože ho tady opět mám. A to jsem trošku nedomyslel, ale tak to nevadí. Takže vidíte, že ta sestava vypadá hodně podobně, mám tu zase Rabušice, Steinera a toho Šimunka. Ale toho Šimunka dáme pryč, ale jdeme pěkně od začátku, takže v brance máme Bartu, myslím, že to je docela logické, protože proti Příbrami vychytal čisté konto, mohl dostat takových 5 gólů, ale úplně výborné zákroky, takže určitě branka. Potom to máme v obraně Kováče z Liberce, to je snad jasné proč, doufám, že tam udrží čisté konto. Potom Vomáčku, to je k Bartovi, ať jestli budou mít náhodou to čisté konto, a Božíče z Dukly. Dukla hraje, myslím, že proti nevím komu, můžeme se podívat. Hraje proti Brnu. No, nevím, jak to tam bude, ale doufám, že teda Dukla vyhraje. Potom tu máme v záloze opět Steinera, ten si myslím, že má tu formu prostě už pořád, aspoň do konce sezóny, a že by mohl dát možná i góla. Klesa, no jen tak prostě, protože už jsem neměl peníze. Matějovský, ten, tam jsem se hodně rozmýšlel, protože Sparta hraje proti Mladé Boleslavi, a tam nevím, jak to bude, protože jak víte moc dobře všichni, tak Sparta nemá moc jako teď dobrou formu, takže jsem opravdu zvědavý, jak to teda zvládne. A potom Mičola jako nádherný výkon proti nevím komu, proti někomu hráli, ty vole, 5-1 to skončilo, úplně nadhera, jo, Juhar 2 góly. Chtěl jsem tam dát Juhara, akorát, že mi na to už nevyšly peníze. A potom dal ještě Mičula 2 góly, ale šel z lavičky, takže uvidím, jestli bude v základní sestavě. Ale tak určitě Mičula si dá góla, super. Potom tu máme toho Šimonka, toho dáme hned pryč. Ale potom jsem tu teda Rabušice, to je s kapitánskou páskou, uvidíme, jestli dá góla. A Staška z Baníku, protože zase mi nevyšly peníze, tohle kolo bylo nějaké moc chudé. Takže jsem se to rozhodl dát Staška, protože on bude na 100% v hlavní sestavě, protože Bař dostal 4 žluté karty a nemůže nastoupit. Takže tam bude určitě Staško a já doufám, že už konečně to prolomí a dá góla. Takže uvidíme. Tak, koho tu máme? Takže máme tu Třešňáka a Jablonec hraje proti Jihlavě. To není možná Třešňák, uvidíme. Tecla asi těžko, nemůžem, protože je to Mičula. No i když by to nevadilo, ale nebudu ho tam dávat. Schulmeister určitě ne, Pazler určitě, Berger, no, možná, Bednáře určitě ne, Švancaru, Brno hraje proti komu, Brno hraje proti Dukle, takže tam určitě taky ne. Takže asi to vidím na toho
Třešňáka, že by... Nebo Bergera. Já teď nevím, kdo hraje v hlavní sestavě. Vím, že Třešňák určitě hraje. Já bych tam dal... Ale Jablonec hraje proti... Už se dělám tak po 56. Jo, dáme tam toho Třešňáka. Dobré. Tak, sestava je hotova. Takže to asi pro tento díl bude úplně všechno. Pokud byste chtěli, tak mi, jestli byste mi chtěli něco napsat do komentářů, jestli vám něco změnit nebo něco, tak určitě napište, ale ještě bychom se možná mohli podívat, no tam na mistrovství světa v hokeji radši nebudeme dělat, protože tam nemám skoro žádné body, ale tak to bylo úžasné na začátku. Takže tohle to bude pro dnešní díl opravdu všechno, takže pokud se vám tohleto video líbilo, tak určitě dejte like. Pokud ne, tak dejte dislike, ale napište do komentářů, proč se vám nelíbilo a budu určitě rád, když mi na můj kanál dáte odběr, takže mějte se pěkně a uvidíme se příště. Zdůřka.